Tisíce návštěvníků lákají během letních měsíců k aktivně strávenému času Hradecké městské lesy. Královéhradecké zelené plíce jsou oázou klidu i aktivního vyžití. Za poslední roky se toho v této části východu České metropole hodně změnilo a lidé si pobyt v této krásné části města užívají. No, tak do těch městských lesů na tu hradečnici jezdíme hlavně na Brusle a na kola. Je to tady dobrý, že tady nejsou automobily, nebo jsem tam nějaký projede na to zásobování, ale je to pěkná příroda, pěkná trasa tady v těch lesích. Ještě další je, že třeba je to tady teďka pro ty děti vyžití to hradiště, tam vyloženě se dá strávit celý den, dájí se tam opejkat, busty, je to dobře udělané. No. Lesy jsou protkány turistickými trasami, cyklotrasami, hypostezkami i naučnými stezkami. Ti nejmenší se svými rodiči často navštěvují rytířské hradiště a také obory v lesích, kde jsou k vidění daňci, mufloni nebo rodinka divokých prasat. Protože se zabýváme lesní pedagogikou a v podstatě vždycky děti chtěly vidět nějaký zvířata a ono je to těžké s tou skupinou 20, 25, 20, 30 dětí někde něco vidět, kromě sojky nebo veverky, tak jsme vlastně se rozhodli v tom roce 2014, že uděláme první oburku s těma divočákama a potom druhou, kde dáme teda zvěř, která tady žije, je to zvěř dančí. A pak vlastně z hlediska i té lesní pedagogiky, aby viděli rozdíl mezi zvěří parohatou a rohatou, tak se sem dali vlastně ten jeden muflon s těma muflonkama. Vedení městských lesů se dívá i do budoucnosti. V současnosti tady probíhá sociologický průzkum. Získané údaje pomohou lesníkům zjistit řadu užitečných údajů, které rozklíčují, jak atraktivním rekreačním zázemím jsou pro návštěvníky hradecké městské lesy. Dá se to rozvíjet různými směry, tento průzkum, a nám to řekne o tom, kolik lidí, kudy a kam a za jakým účelem vlastně zde chodí. Podobný průzkum v historii městských lesů nikdy neprobíhal.